Za poslední rok jsem díky digitálním produktům vydělala přes 500 000 korun. Bez týmu, bez reklamy, bez toho, že bych ukazovala obličej nebo trávila celý den na sítích. A přesně tuhle cestu ti dneska ukážu krok za krokem. V tomhle videu se dozvíš, jak bys mohla začít vydělávat online už za pouhých 90 dní. I když máš 0 sledujících nebo jsi nikdy nic neprodávala. Nebudu tu mluvit hodinu o teorii, ale ukážu ti reálný systém, který používám ve vlastním podnikání každý den a který funguje i ženám v Digital Academy. Tenhle bezplatný kurz, na který se právě díváš, je dneska podle mě jeden z nejkomplexnějších návodů na digitální produkty v československém prostoru. Nikdo u nás ještě nenatočil takhle otevřeně, takhle podrobně a takhle upřímně o tom, jak si z nuly vybudovat příjem díky digitálním produktům. A ano, tohle video je dlouhé, ale jen proto, že je to kompletní cesta. Ne 10 minut motivace, ale opravdu návod, který ti reálně ušetří měsíce pokusů a slepých uliček. Dám ti přesně to, co bych udělala dnes, kdyby mi někdo všechno vzal a já musela začít úplně od nuly. Nečekej žádné zkratky, žádné triky, jen čistou funkční strategii. Uvidíš, jak přestat tápat, co tvořit, jak začít prodávat i s malým profilem, a jak postavit značku, která ti bude vydělávat i bez toho, abys každý den makala od rána do večera. A teď už bez dalšího protahování, pojďme na to. Jak si odnést maximum tady z toho kurzu? Měj připravený sešit, kam si budeš dělat poznámky, protože tím si toho zapamatuješ opravdu nejvíc. Video si ulož a napiš mi do komentářů, pokud budeš mít jakoukoliv otázku. Důkladně taky následuj všechny kroky, o kterých tady dneska budu mluvit a klidně se k těm konkrétním jednotlivým částem vracej několikrát opakovaně, protože některé věci ti dojdou až na podruhé. Chci ti říct, že i s minimem času můžeš uspět. I když máš třeba jen 2 hodiny týdně, ano, i to stačí, ale jen pokud víš, co děláš. Takže pokud chceš svobodu, vlastní příjem a podnikání, které ti dává smysl, sleduj tohle video až do konce. Naučím tě, jak maximálně využít omezený čas, který máš k dispozici a přeměnit ho na funkční digitální biznis. Možná si teďka říkáš, no dobře Hani, to by se to povedlo, ale co já? Já jsem úplně někde jinde. Nejsem ten typ, co umí prodávat, nemám sledující, nejsem ani žádný extrovert. A přesně proto ti chci ukázat ženy, které začínaly úplně stejně jako ty. Například Ivetka uspěla ve svých 63 letech. Tahle žena je naprosto úžasná. Nikdy dřív Instagram nevyužívala, takže začínala od nuly. Stačil jeden reels a během 14 dnů se ze 168 sledujících dostala na 1100. A o pár dní později už měla na svém profilu 3500 lidí a dneska se blíží k 5000. A to všechno organickou cestou, bez reklamy, bez obličeje, jen s tím, co se naučila v kurzu. Takže pokud si myslíš, že ty jsi moc stará, tak Ivetka je tím důkazem, že začít jde i v 63 letech a to úplně od nuly, bez zkušeností a přesto mít wow výsledky. A máme tady další ženu, další příběh. Tato žena začínala s anonymním profilem a během 2 měsíců dosáhla na milionová zhlédnutí a také svůj první reálný prodej. A přitom začínala s pár stovkama sledujících. Pamatuju si to jako dneska, když mi psala, že nemůže uvěřit, že se jí to splnilo, že to žije, že má takové dosahy. A právě tady to je ten důkaz, že takhle se na začátku cítí každý. A neznamená to, že tohle podnikání není pro tebe. Tady těma ženama to samozřejmě nekončí, jsou jich desítky dalších. Další z mých klientek spustila první video podle strategie z kurzu a už po pár dnech mi psala, že vydala reels včera večer a už teď získává 1000 zhlédnutí. Dnes má profil, který pomáhá tvořit pasivní příjem. A tohle není náhoda, to je strategie z kurzu. A to nejsilnější na tom je, že žádná z těchto žen nezačínala s náskokem. Neměla sledující, neměli zkušenosti s prodejem, neměli ani 10 hodin denně na tvorbu.
ale měli jedno silné rozhodnutí, že to zkusí podle návodu krok za krokem a budou maximálně věřit, že to dokážou. A právě díky tomu se jejich výsledky dostavily. A tohle je to, co ti chci říct i já. Jestli to šlo jim, tak to půjde i tobě. Protože nezáleží na věku, ani na zkušenostech, ani na minulosti, ani na tom, kolik máš dnes sledujících. Důležité je jedno. Začít a pokračovat. A věř tomu, nebo ne, ani já sama nezačínala jako mentorka, ani jako někdo, kdo ví, co dělá. Začínala jsem jako žena, která byla prostě unavená. Unavená z toho, že jsem vyměňovala svůj čas za peníze a z toho, že jsem pořád pracovala a přitom měla pocit, že jen přežívám. Tady už se dostáváme k mému příběhu. Pokud mě tady vidíš úplně poprvé, ještě si o mě neslyšela, tak moje jméno je Hanka Vojířová a od kadeřnice jsem se dostala k online podnikatelce. Své podnikání jsem začínala jako kadeřnice. Byla to práce, která mi dávala smysl, která mě bavila, kterou jsem milovala a byla jsem v ní opravdu dobrá. Pracovala jsem v luxusních salonech v centru Prahy, a dělala jsem svatby, stylingy pro televizi, jezdila na stáže do zahraničí a navenek to působilo jako úspěch, ale uvnitř to začalo pomalinku skřípat. Byly to dlouhé směny, každá druhá sobota v práci, spoustu tlaku a bylo to hlavně o tom, že pokud nevezmu klientku, tak nevydělám. A já už cítila, že to takhle dál dlouhodobě nejde. Ať už fyzicky, tak i psychicky. A v tu dobu jsem s tátou rozhodla se otevřít vlastní salon, což byl velký krok, velká investice, zodpovědnost, vedení týmu, zaměstnanci. Zvenku to vypadalo jako naprosto splněný sen. Jenže tehdy přišla i velká zásadní změna do mého života. Narodila se mi první dcera a v mém životě se všechno obrátilo vzhůru nohama. Dceři byly 3 týdny, když už jsem jezdila zase zpět do salonu, na schůzky, ke klientkám, žádné užívání rodičovský, žádný klid. A tady ten každodenní stres a únava a tlak ve mně vyvolával absolutní pocit selhání. Po 3 letech jsme salon museli zavřít a to i ve ztrátě. Měla jsem doma miminko, hromadu závazků a pocit, že všechno, co jsem budovala, se mi právě rozpadlo pod rukama. Ano, zvedla jsem se, vrátila jsem se zpátky ke své kadeřnické práci, sama na sebe. Měla jsem svobodu, ale pořád to bylo o výměně času za peníze. A pak přišel další zlom a to byl covid. Čekala jsem druhou dceru a poprvé po letech jsem se opravdu zastavila. Užívala jsem si to a hlavně jsem si položila jednu důležitou otázku. Jak chci žít? Kolik času chci věnovat sobě, dětem a práci? A začala jsem hledat jinou cestu. Objevila jsem online podnikání, které mě naprosto očarovalo a uchvátilo. A začala jsem si kupovat kurzy, investovala spoustu peněz a začala zkoušet a testovat, jak by to mohlo fungovat pro mě. Čas běžel a rodičovská končila. A můj online příjem mě dostatečně neuživil. A právě tady přišla další otázka, co dál. Přišla nabídka práce, která vypadala jako splněný sen. Stát se školitelkou pro jednu z největších československých značek. Mělo to skvěle, ale mělo to háček. Byl to zaměstnanecký poměr a já v životě nebyla nikdy zaměstnaná. Po 2,5 měsících jsem tady z té práce odešla. Byl to spíš takovej útěk. Bylo to během pracovní doby, v slzách a absolutně jsem nechápala, jak tady v tom systému můžou lidi fungovat roky. Protože pro mě to byla naprostá noční můra. Byl únor 2024, já skončila bez příjmu, bez jistoty na úřadu práce s podporou 4 000 korun měsíčně, ale s jedním jasným obrovským rozhodnutím, že se nevzdám, že tomu online podnikání dám poslední šanci a že to dokážu. Že vybuduju podnikání, které mě bude živit. Měla jsem na to 4 měsíce,
Takže nebylo to žádné, teď jdu něco zkusit, ale musela jsem podnikat každodenní jasnou akci, jasný kroky. A v tu dobu jsem objevila na Instagramu Faceless podnikání. Podnikání, které bylo založené na tom, že je anonymní, že tvoříte profil, kde neukazujete svou tvář a prodáváte digitální produkty. Takhle začala moje nová cesta. Opravdu jsem si dala ultimátum, založila jsem si anonymní profil, kde jsem neměla svoji fotku, kde jsem neměla svoje jméno. Byly to jen texty, jednoduchý motivační obsah, věci, které jsem potřebovala sama slyšet, když jsem byla na začátku. A ten profil začal růst. Po měsíci měl 1000 sledujících, po 2, 3000 sledujících, po 3 přišly první prodeje. A to bez webu a bez toho, že bych se musela někde ukazovat. V tu chvíli mi došlo. Tohle není jenom o podnikání, tohle je o možnosti, o svobodě, o tom, že už nemusím čekat, až mi někdo něco dovolí. Stačilo se rozhodnout a vytrvat. A dneska už je to jiné. Dnes mám za sebou stovky žen, které si prošly stejnou cestou, mám produkt, který mě živí. Pracuji jen pár hodin denně a vím, co dělám. Ale ten začátek byl opravdu těžký. Proč ti tady to všechno říkám? Protože jestli teď sedíš doma a říkáš si, já nevím, kde začít, tak přesně vím, jak ti je. A jestli jsem to zvládla já, vyhořelá, unavená, s nulovým publikem a vnitřním blokem, že na to nemám, tak to zvládneš i ty. Stačí, že si to dovolíš a půjdeš, budeš následovat kroky. Stačí, že si to dovolíš a půjdeš a budeš následovat funkční systém. Proč většina žen selže ještě před začátkem toho podnikání, ještě předtím, než vůbec začnou? Tuhle část nezačnu žádnou statistikou, ale začnu tím, s čím se setkávám dnes a denně v praxi. Protože realita je taková, že ženy, které mají nápad, které mají v sobě tolik zkušeností, tolik příběhů, tolik talentů, nic neudělají. A ne proto, že by neměli čas, nebo že by byly líné, nebo že by neměli dostatek nástrojů, ale hlavní překážkou je jejich vlastní hlava, která je zastavuje. A právě tohle je důvod, proč většina žen selže. Ne v tom podnikání jako takovém, ale ještě předtím, než vůbec začnou. Drtivá většina žen nezačne prodávat online, protože pochybují sami o sobě. Nebo čekají, až to bude perfektní. A nebo dávají větší váhu názoru okolí, než tomu svému vlastnímu pocitu. A v hlavě mají myšlenky, co když to nezvládnu, co když se strapním a co když to nikoho nebude zajímat. Pokud si někdy měla i ty takovéhle myšlenky, pak věř tomu, že nejsi sama. A právě proto tady tu část zdůrazňuju. Možná ten začátek jenom odkládáš. Kolikrát jsi si už řekla, že zítra začneš? A pak ráno vstaneš, koukneš na profil nějaké jiné ženy, co už má všechno hotové. A tvůj celý plán se ti zhroutí. Protože tvoje hlava začne vytvářet dialogy. Ona už má kurz, ona má sledující, ona má sebevědomí, já nemám nic, proč by si to ode mě vůbec někdo kupoval? A tak to odložíš. Ale to není lenost. To je paralýza z toho, že všechno vypadá moc velké, moc dokonalé a ty se v tom ztrácíš. Perfekcionalismus není ctnost. Tvůj začátek je tvůj klíč. Je to klíčový bod, protože když budeš čekat, až budeš připravená, tak to je ta úplně nejpomalejší cesta k jakémukoliv výsledku. Protože tvoje první kroky nebudou nikdy dokonalé. Je potřeba, aby si dělala i ty nedokonalé kroky, z kterých se budeš učit. Tvůj první produkt pravděpodobně nebude nejlepší. Tvoje první storíčko bude možná trapné. Tvůj první popisek taky možná nebude fungovat. Ale každá další akce, kterou uděláš, bude lehčí a lehčí. Když já jsem natáčela své první video, klepaly se mi ruce, celé tělo a když jsem poslala svoji první nabídku
tak jsem se rozhodně necítila na to. Ale jinak to nešlo. A každá další akce, kterou jsem udělala, byla vždycky o 1% lepší. Budu k tobě upřímná. Tvoje první kroky nebudou zkrátka nejlepší. Možná se budeš cítit trapně, ale bude to tvůj začátek. Bude to něco, bez čeho se nikdy neposuneš. Jsou to často jen naše katastrofické představy, takové ty scénáře, které nám běží tou hlavou, ale které se většinou nikdy nenaplní. Já vím, zní to divně, ale opravdu většina z nás selže jako první už v té své hlavě. Protože si vytvoří ten katastrofický scénář, že všichni okolo se mi budou smát, že to nikdo nekoupí, že si někdo pošle screen s nějakým komentářem, budou se mi smát, haha, to je trapný, podívej, co ze sebe dělá. A to jsou vymyšlené příběhy, protože ta realita taková není. To je jen příběh, který vytváří tvá mysl, který jsi si vymyslela. A bohužel tomu příběhu začneš věřit víc než těm vlastním schopnostem. Tou největší obavou, která se nám vytvoří v hlavě, každému, kdo chce začít, je, co si o mě pomyslí druzí. A tahle otázka ničí veškeré nápady, veškerou kreativu. Tohle je věta, která zničila víc nápadů než cokoliv jiného. A věř tomu, že i já ji měla v hlavě. Jenže, co když by ta otázka zněla jinak? Co si o sobě budeš myslet ty, když to radši necháš být? Když nezačneš? Když tě za rok bude bolet to, že si to neskusila? Víš, já to neměla jinak. Já sama to taky řešila. Měla jsem pocit, že když budu něco sdílet, a budou si prostě lidi říkat, že jsem se zbláznila, že si hraju tady na nějakou paní podnikatelku. Ale pak jsem si řekla, tohle je zkrátka moje šance, můj život, ne jejich. A ti lidé buď tě podpoří, nebo tě bez tak nesledují, anebo ti časem napíšou, že si je inspirovala. Mít strach je totiž normální. Ale to rozhodnutí musíš udělat ty, jak s tím strachem naložíš. Ty totiž nemusíš čekat, až ten strach zmizí. Ty se můžeš naučit, jak jednat navzdory němu. Říct si, jo, bojím se, ale stejně to zkusím, stejně to udělám. A tenhle vnitřní postoj změní celou hru. A čím víc půjdeš dopředu, čím víc budeš dělat těch kroků, tím míň se budeš bát. Takovým tím prvním mindsetovým přepínačem je, že přiznáš sama sobě, že něco chceš, že chceš víc, že chceš od života víc. A přiznáš si to, protože víš, že nikdo za tebe nezačne, že to musíš být ty, kdo udělá ten první krok, kdo začne hledat ten způsob. To je ta první věc, kterou potřebuješ udělat. Protože když mlčíš o svých touhách, nikomu o tom neřekneš nikomu, co chceš, že by si chtěla v tom životě víc, tak se cítíš osaměla. A o těch tvých touhách nikdo neví. Neví o nich tvůj partner, ani děti, ani kamarádky. A ty potom sedíš večer u toho telefonu, sleduješ ostatní a cítíš, že uvnitř tě to volá. Ale zároveň se bojíš být ta, co vyčnívá. Jenže ty na to nemusíš být sama. Ty můžeš začít hledat ten způsob, jak to dokázat. A teď se ti možná hodí hlavou, že nemáš dostatek času. Strach jsme překonali a přichází další námitka. Jenže ty nepotřebuješ víc času, potřebuješ větší jasnost. 20 minut denně bych řekla, že má každý. Čas máš, možná to není 20 minut denně, možná je to hodina týdně. A tak potřebuješ jeden jasný plán. Protože pokud víš, co děláš, tak i těch pár minut denně ti stačí. Potřebuješ udělat jeden malý krok denně. Místo scrollování bys mohla napsat jednu větu, nahrát jedno stories, vytvořit jeden malý produkt. Buď k sobě upřímná. Kolik času už si strávila scrollováním nebo srovnáváním se na sociálních sítích? Náš čas je opravdu o prioritách. A když si stavíš ty jasné priority, tak čas vždycky najdeš. Ono totiž začít není o pocitu, že už jsem připravená a můžu. Je to o rozhodnutí.
Protože my někdy čekáme, že přijde nějaká vlna, nějaká motivace, něco zvenčí, co nám řekne, že už jsme připravené. Jenže ten opravdový start, ten takhle nezačíná. Ten začíná v momentě, když si řekneš, tak teď, tak jak jsem, i když to není dokonalé, tak jdu do akce. A začneš dělat kroky, místo čekání na nějakou inspiraci nebo na nějaké svolení nebo povel, že teď už je ten správný čas. A tohle je ten celý rozdíl mezi těmi, co začali, a těmi, co pořád jen sbírají nějakou inspiraci, motivaci, sledují ostatní a vlastně stále se odhodlávají a mají pocit, že ještě nepřišla jejich chvíle. A teď si to tady pojďme shrnout. Většina žen nezačne, protože čeká na nějaký správný, ideální, dokonalý moment. Většina žen nezačne, protože se bojí toho, že selžou. Toho, že to nevyjde, že se strapní a další jiné strachy, které se vám honí hlavou. Většina žen také nezačne, protože nevěří, že jsou dost dobré, že by na to měly. Ale podnikání není pro dokonalé ženy. Je to pro ty, kteří to chtějí zkusit i bez té jistoty, bez toho, že mají zaručený výsledek. Jestli jsi se v tom, co jsem tady teďka říkala, poznala, tak udělej dnes jednu věc. Napiš první větu pro svůj příspěvek. Řekni nahlas partnerovi, chci začít podnikat online. Přihlaš se do programu, který tě podrží. Pusť se do tvorby prvního jednoduchého produktu. Nečekej na další měsíc. Tvoje budoucnost se totiž nezačne psát až zítra. Začne se psát dnes, pokud proto něco uděláš. A jak tedy začít vydělávat online od nuly? Vím, že možná sedíš doma, díváš se na tohle video a v hlavě ti běží myšlenky jako chtěla bych začít podnikat, ale fakt nevím odkud, nemám sledující, nemám ani nápad a navíc, co když se strapním, co když to nikdo nebude nakupovat. A já ti chci říct jednu věc. Můžeš začít vydělávat online i tehdy, když máš pocit, že nemáš vůbec nic, protože přesně takhle jsem začínala já. Pojďme začít s prvními kroky. Než začneš řešit strategii, kurzy, Instagram, název a tak dále, tak se zastav. Protože to, co je mnohem důležitější, je, proč to chceš. Proč chceš víc svobody? Proč chceš víc klidu? Chceš si vydělat něco bokem, anebo chceš uniknout ze zaměstnání, které tě vysává? Tohle jsou důležité body, které potřebuješ vědět. A ne kvůli marketingu, ale kvůli sobě. Bude to taková tvoje kotva, až to přijde těžké, až to bude těžké. Potřebuješ vědět, proč to nezabalit. Když budeš mít silný důvod, proč to děláš, tak věř tomu, že to nezabalíš a bude pro tebe všechno možné. A pojďme dál. Když máš své silné proč, vyber si směr. Na začátku je úplně normální, že nebudeš vědět, ale zároveň potřebuješ začít mluvit k nějakým konkrétním lidem. Proto se zeptej sama sebe, co jsem za poslední rok zvládla. Na co se mě lidé ptají o radu? V čem si ode mě nechávají poradit? Jaký problém jsem vyřešila, který řeší spousta žen nebo mužů kolem mě? Začni úplně jednoduše. Nemusíš mít hned to své téma, to své níž. Stačí jedna zkušenost, kterou můžeš předat dál. Dál přemýšlej nad tím, co budeš prodávat. A klidně zapomeň na velké kurzy, zapomeň na to, že musíš být super expertka, profesionálka v tom tvém oboru. Protože ty máš 3 možnosti. Můžeš přeprodávat hotové produkty. To jsou kurzy, které mají licenci MRR, můžeš je prodávat pod svým vlastním jménem, jsou to kurzy, které si koupíš, vystavíš, propaguješ a prodáváš a máš vlastně 100% z toho prodeje. Všechny peníze jdou za tebou.
Za druhé je tady affiliate marketing. To znamená, že doporučuješ kurz, e-book, šablony, zkrátka propaguješ produkt někoho jiného. Nějakého jiného tvůrce, který už má třeba úspěšný, rozjetý biznis a ty se s ním domluvíš na nějaké provizi za ten jeho produkt. To je druhá varianta, s kterou můžeš začít jako začátečník. A tou třetí je, že vytvoříš něco úplně jednoduchého sama. Například nějaké PDF, nějaký mini návod, hlasovou nahrávku, jako jsou různé meditace nebo nějakou konzultaci. Můžeš využít i aplikaci Canvu, kterou sama používám a která je úplně zdarma. Vidíš, nemusíš být hned expert, nemusíš být hned ten člověk, který ví úplně všechno. Můžeš začít něčím úplně jednoduchým, co ti jako začátečníkovi usnadní tu cestu. Na základě svých zkušeností, dovedností můžeš vytvořit nějakou úplně jednoduchou nabídku. Nemusí to být žádný mentoring, který změní lidem život, ale prostě jenom řekni úplně jasně, co nabízíš, komu to pomáhá a jaký výsledek to tomu člověku přinese. Například pomůžu ti vytvořit první digitální produkt bez videí a bez stresu, nebo dostaneš ode mě jednoduchý plán, jak vydělat první peníze online, i když nemáš zatím žádné sledující. Dalším krokem je tvorba obsahu. Obsah je takový most mezi tebou a tím člověkem, kterému můžeš pomoct. Ten obsah nemusí být nějak krásný, vyšperkovaný a dokonalý, ale musí být jasný. A proto se ptej, co moje ideální klientka právě teď cítí, co potřebuje slyšet, aby se pohnula dál, co jí může dodat odvahu. A tvoř příspěvky, karusely, reels, storíčka, tak jak ti to vyhovuje. Klidně bez kamery, ale s tím, že se soustředíš na ty otázky, aby tvůj obsah byl užitečný. Dalším krokem je tvorba obsahu. Potřebuje to být obsah, který bude mluvit, protože tvůj obsah je takovej most mezi tebou a tím člověkem, kterému můžeš pomoct. Díky svému obsahu si s ním vytvoříš takové spojení, kde vznikne nějaká důvěra, kde ten člověk tě pomalinku začne sledovat a budovat si s tebou vztah. Proto tvůj obsah nemusí být nutně krásný, perfektní, dokonalý, ale potřebuje být jasný a čitelný pro toho člověka, který tam přijde. Takže ty se potřebuješ ptát, co ta moje ideální klientka právě teď cítí, jak se cítí, co potřebuje slyšet, aby se mohla posunout dál, co jí může dodat odvahu. A na základě těch odpovědí tvoř různorodý obsah. Tvoř příspěvky, karusely, reels, storíčka. Tvoř je tak, jak ti to vyhovuje. Klidně bez kamery, ten obsah může být klidně anonymní, ale musí promlouvat k srdci, k duši, k emocím toho tvého publika, které si chceš získat. A když už jsme si vybudovali vztah se svým publikem na základě obsahu, tak přichází na řadu prodej. A s tím říci o prodej, říci o peníze, tak přichází další velký strach. Když to dám ven, co si ostatní pomyslí? Co když to není dost dobrý? Co když mi nikdo neodpoví? A tady začíná cesta podnikání. Když poprvé napíšeš, vytvořila jsem něco, co ti může pomoct. Chceš to vidět? Je to tak křehký, ale tak reálný. Protože tady začíná ta pravá jízda. Jednoho dne ti totiž může přijít zpráva typu děkuju, koupila jsem si to, pomohlo mi to. A to je něco, co v tobě probudí další novou vlnu. Je to ten moment, kdy si uvědomíš, jo, ono to fakt to funguje, opravdu to funguje a dá ti to zase tu novou energii, ten nový elán do té tvé cesty. Ale také ti musím říct,
že možná ten svůj první prodej nebudeš mít hned. Nebude to hned ten první den, co tu nabídku vypustíš. A je to v pořádku. Není to důvod, proč bys měla odejít, proč bys měla přestat tu nabídku propagovat. Nicméně tady často ženy začínají s novým nápadem. Dostanou strach, že ta jejich nabídka není dost dobrá, že ta jejich nabídka nefunguje. Ale vlastně odejdou, jak se říká, za 5:12 předtím, než by to začalo fungovat. Proto nikdy neopouštěj tu svoji nabídku. Můžeš ji třeba lehce předělat, zjednodušit, upravit copywriting, ale nikdy nepřestávej. Radši se sama sebe zeptej, mluvím na správného člověka, je ta moje nabídka srozumitelná, je to dostatečně konkrétní? A jak už jsem řekla, ten první prodej je opravdu zlom v tom tvém podnikání. Nejde o částku, tady jde o ten důkaz. Najednou víš, že jsi to zvládla. Najednou tě to začíná bavit. Najednou vidíš ty možnosti. A všechno to začalo tím, že jsi dovolila začít. Bez jistoty, bez toho perfektního plánu. A proto začni tam, kde jsi, s tím, co máš. Tvoř pro jednu konkrétní ženu, sleduj, co funguje a přizpůsob se tomu. Mluv srozumitelně a jednoduše a nabídni pomoc dřív, než se budeš cítit 100% připravená. A hlavně nezmys, nezavři to, když to hned nevyjde. Jak je to s tím podnikáním bez toho ukazování obličeje? Vím, že pokud jsi tady, tak je dost pravděpodobné, že o tomhle už si přemýšlela. Chceš podnikat online, chceš vydělávat z domova, možná chceš prodávat digitální produkty, ale jedna věc tě pořád drží zpátky a to je ukazování se, ukazovat ten svůj obličej, mluvit na kameru, být zkrátka vidět, být vidět na těch sociálních sítích. Tady to ti chci dneska úplně vyvrátit, protože na začátku to není o tom, že máš strach, co když tě uvidí kolega z práce, co když mě budou pomlouvat, co když někdo řekne, hele, ona si teď hraje na expertku. Tohle je realita, se kterou přichází většina žen. Proto nejsi divná, ani nejsi slabá, jenom se zkrátka chráníš. A já ti chci ukázat, že i bez tváře se dají vydělat velmi slušné peníze. Takovýhle byl můj začátek. Vytvořila jsem anonymní profil. Nezačínala jsem s tím, že jsem na profilu měla napsáno Hana Bojířová. Měla jsem anonymní profil, bez svého jména, bez svého obličeje, bez toho, že bych tvořila mluvená videa nebo měla na profilu své fotky. Tvořila jsem obsah s hodnotou. Byly to jen texty, citáty, jednoduchá 5sekundová reels, ale hlavně to byl obsah, který jsem sama před rokem potřebovala slyšet, že to zvládnu. A ten profil začal růst. Přišly první zprávy, později i první prodeje. Až pak jsem se rozhodla, že do toho dám i sebe. Dobrovolně. Ne proto, že musím. Realita je taková, že nikdo tě ve skutečnosti nepotřebuje vidět. Ty lidi ti potřebujou věřit. A důvěru si nevybuduješ vzhledem, ale obsahem, tónem a jasností. To, co potřebuješ, aby ti Instagram fungoval bez obličeje, je jasné zaměření, komu pomáháš a s čím mu pomáháš. Obsah, který bude mluvit k jejich hlavě i k jejich srdci, ale taky konzistentní styl komunikace. Musí to být takový rytmus, aby věděli, že tam jsi, i když nejsi vidět. Co ti pomůže budovat tvoji značku anonymně? Psané slovo bude tvým základem. Umět říct jednou větou, pro koho tu jsi, co řešíš. Proč máš nárok o tom mluvit? Například pomáhám ženám, které nechtějí být vidět, ale chtějí být slyšet. Za druhé je to obsah, který bude řešit problém. Když už nechceš ukazovat sebe, svůj obličej, dej jim něco jiného, dej jim úlevu, dej jim nádech, dej jim směr, dej jim nějakou motivaci. Napiš jim, proč jim nefunguje to, co zkouší, jak si to řešila ty, co jim může zafungovat.
A za třetí jsou to formáty obsahu. Faceless neznamená bez tváře, bez duše, bez nějakých emocí. Dávej do toho obsahu energii, dávej tam emoce a dávej tam příběh. To, co funguje, jsou citáty z tvé zkušenosti, ne nějaké pozbírané citáty z Pinterestu nebo kdekoliv z Instagramu. Karusely s mikropříběhem anebo nějakým výstupem z něj, nebo také reels s textem, kde je hudba na pozadí bez mluveného hlasu, nebo také audio reels, kde sdílíš video, kde je na pozadí tvůj hlas. Také story s otázkou, anketou anebo jen nějakou textovou reflexí. A jako za čtvrté, styl komunikace. I když tě lidé nevidí, potřebují tě cítit. Musí tě přímo cítit. Takže piš tak, jak mluvíš. Představ si, že třeba sedíte spolu někde u kafe, nepiš jako značka, nepiš jako robot, piš zkrátka jako člověk. Například pomáháme ženám v digitálním prostoru a místo toho napíšeš, nechceš se ukazovat, je to úplně v pohodě. Vydělávat se dá i jinak. A v tom je právě ten rozdíl. Prodávat bez obličeje opravdu jde a opravdu to funguje. Ale je důležité splnit dvě věci. Ta první je, že potřebuješ být jasná. Když tě lidé nevidí, tak si tě nemají jak spojit. Takže jim to musíš říct slovy, co děláš, pro koho tu jsi a s čím jim můžeš pomoct. Musíš přesně vysvětlit, co nabízíš. Nestačí napsat, že děláš třeba mentoring. Lidé musí hned vědět, co jim to konkrétně přinese. Jako například, pomůžu ti vytvořit první digitální produkt, i když nechceš natáčet videa nebo se ukazovat. A vidíš, tady z té věty je hned jasné, čemu se věnuju a co tam najdou. Takže to, co přivádí důvěru, místo té tvé fotky nebo toho tvého videa na tom tvém profilu, je třeba příběh. A to klidně anonymní, ale musí to být tvůj příběh, kterým se třeba na druhé straně dokáže někdo stotožnit nebo ho to inspiruje. Řekne si, tak když to dokázala ona, tak proč bych to nedokázala já? A to jsou ty věci, které pomáhají budovat důvěru. Dál je to nějaká zpětná vazba od tvých klientek. A pokud nemáš klientky, ale využíváš třeba nějaký hotový systém, tak tam jsou určitě reference lidí, kteří s tím produktem nějakým způsobem souvisí, kteří už něco dokázali a dá se využívat i z těch referencí. Dál jsou to screenshoty zpráv. Vždycky si zažádej o povolení, že můžeš tu zprávu použít a přidávej ji s nějakým kontextem do svého obsahu. Dál je to samozřejmě obsah zdarma, to jsou ty reels, karusely a tak dále, který přidáváš a který nějakým způsobem pomáhá tomu tvému ideálnímu klientovi. Také je to způsob, jak reaguješ, odpovídáš na komentáře a ve zprávách. Tohle všechno dohromady buduje důvěru a přitom si se ani jednou nemusela ukázat. Pokud bys ráda začala na Instagramu bez obličeje, tak tady je takový checklist, takové praktické tipy, co udělat hned, na co se zaměřit. Tím prvním nejdůležitějším je bio. A v bio by měla být jedna věta, která hned na první dobrou řekne, komu pomáháš a s čím. Máš tak zhruba 3 vteřiny na to, aby si toho člověka, který tam přijde, aby ho oslovila proto, aby tam zůstal. Takže ta věta potřebuje být jasná. Jako třeba tahle. Pomáhám ti tvořit a prodávat, i když nechceš ukazovat obličej. Potřebuješ také splňovat 3 pilíře obsahu. Vybrat si témata, ke kterým se budeš vracet. Budou to taková témata, která budeš pořád do kolečka z různých úhlů vlastně rozebírat, tak, aby klient pochopil, co mu nabízíš. Takže můžou to být tvoje začátky podnikání, tvorba obsahu bez kamery, budování příjmu bez vyhoření. A dále třeba karusely. Karusely jsou skvělé pro příběhy. A vždycky potřebuješ začít nějakým úvodním háčkem, nějakým hookem, který tam toho člověka udrží, aby měl důvod si to číst dál. Aby na tom tvým postu zůstal
a přečetl si ho až do konce. Takže jako úvod můžou být třeba 3 důvody, proč se můžeš podnikáním uživit, i když se nechceš ukazovat na sítích. Dalším bodem je příběh. Je to jedna otázka, s kterou se ten člověk stotožní. Například bojuješ s tím, že tě paralyzuje představa, že tě uvidí rodina nebo přátelé na Instagramu a na to navážeš. Navážeš nějaký příběh a jako poslední by měla být nějaká call to action, která něco nabízí. Která nabízí něco zdarma, nějaký mini návod, mini PDF, e-book, nějaký checklist nebo zprávu a to všechno jde i bez webu. A čemu se vyhnout v tom tvém obsahu jsou třeba generické citáty bez kontextu. Vyhni se používání obecných citátů, které nepřinášejí žádnou hodnotu nebo žádný kontext pro tvé publikum. Žádný kontext s tím tvým podnikáním. Vždycky by to mělo být v takovém balíčku, aby když už je to citát, aby se prolínal do toho tvého tématu, aby se to dalo propojit. Dále je to tvoje nepřítomnost, protože ticho ubíjí důvěru. I když se neukazuješ, potřebuješ být aktivní a pravidelně komunikovat s tím svým publikem. Také je to obsah, který se snaží vypadat jako značka, ale zároveň vůbec nic neříká. Nepřidávej obsah jenom proto, aby tvůj profil vypadal profesionálně, ale místo toho přidávej skutečnou hodnotu. A jako poslední se vyhni tlaku na sledující. Netlač na ně, aby tě sledovali nebo kupovali tvé produkty. A místo toho se raději zaměř na poskytování hodnoty. A opět si to shrneme. Můžeš mít značku, která roste, která přitahuje správné lidi a která prodává, a nemusíš se kvůli tomu cítit, že tě celý svět sleduje. Stačí, že víš, pro koho a ke komu mluvíš, že se nebojíš mluvit nahlas, i když není vidět tvoje tvář, protože to nejdůležitější není, co lidi vidí, ale co cítí, když scrollují tvůj obsah. Jak si tu svoji cílovku vybrat? Tohle je jedna z věcí, kterou spousta lidí na začátku podcení. Přijdou s nápadem na produkt, vytvoří obsah, začnou něco sdílet, ale vlastně nemají jasno, pro koho to celé je. A pak se diví, že to nefunguje. Že nikdo nereaguje, že jim lidi jen sledují profil, ale nenakupují. A přitom většinou není problém v produktu nebo ve formátu. Problém je v tom, že tam mluví na všechny a tím pádem na nikoho. Proto než začneš tvořit, musíš vědět, ke komu mluvíš. A neznamená to, že si musíš vytvořit nějakou personu, avatara se jménem a věkem, i když ti to může pomoct. Ale musíš mít naprosto jasno v jedné důležité věci. Jaký problém ten člověk právě teď řeší a jak se u toho cítí. To je ta první nejdůležitější otázka, na kterou si potřebuješ odpovědět. Teď ti ukážu, jak jsem to dělala já. Na začátku jsem tvořila pro všechny. Mluvila jsem úplně obecně. Pro ženy, které chtějí víc svobody, které chtějí být finančně nezávislé, nebo pro začínající podnikatelky, ale nikdo si to nevzal osobně. Až když jsem změnila přístup a začala jsem říkat, tohle je pro mámu, která chce začít podnikat, ale bojí se výsměchu okolí. Nebo pro ženu, která má pocit, že už se nechce vracet do práce, ale neví, co vlastně může nabídnout. Tak se začaly dít věci. Ty ženy se v tom našly. Ty ženy poznaly, že mluvím přímo k nim. A výsledkem bylo, že lidé začali odpovídat, psát zprávy, říkat, tohle přesně cítím. A tehdy jsem pochopila, že je to o emoci. O konkrétním bodě v jejich životě. Protože tvoje cílovka je situace. Není to identita. Představ si, že mluvíš s kamarádkou na kafi, která ti říká, já už to v práci opravdu nedávám. Každý den se tam nutím a zároveň nevím, co jiného bych dělala. Mám ráda psaní, ale kdo by si mě najal? To je tvoje cílovka. Ne žena, který je 30 až 45 let, která má záliby, marketing, knihy a seberozvoj. Ale člověk v konkrétní situaci, který má konkrétní problém a v tobě může vidět řešení. Tady jsou 3 otázky, které si potřebuješ položit. Co moje ideální klientka právě teď řeší? Co jí frustruje? S čím si neví rady? Co jí brání začít? Co by jí udělalo ten den jednodušší, lehčí a nadějnější?
Ukážeme si to na příkladu z praxe. Moje klientka chtěla tvořit kurz o zdravém stravování. Na začátku mluvila na všechny ženy, které chtějí jíst lépe. Ale nic se nedělo. Pak jsme spolu definovali její reálnou cílovku. Máma 2 malých dětí, která večer nemá energii vymýšlet, co vařit, a má výčitky, že dětem dává rohlík se šunkou. A najednou to začalo fungovat, protože ta žena se v tom našla. Cítila, že to není další kurz o výživě, ale že jí to ulehčí život. A jak najít tu vlastní cílovku? Zaprvé se zeptej sama sebe, komu bych nejradši pomáhala? Komu rozumíš? Protože jsi si tím sama prošla. Jaké jsou tvoje minulé problémy? Co jsi řešila před rokem, před 2, nebo třeba ještě déle? Jaký konkrétní problém jsi tehdy měla, který se ti podařilo překonat? A co jsi tehdy potřebovala slyšet? Jaká slova, věty, jaký návod by ti tehdy pomohl, aby si ten problém prošla třeba mnohem snadněji, mnohem rychleji? Ono totiž tvoje ideální klientka jsi často ty. A jsi to ty, ale v minulosti. A pojďme si společně tu tvoji definici cílovky udělat. Prakticky, bez všech zbytečností a blbostí, které nejsou potřeba. Takže zkus si napsat, komu pomáháš a s čím a jakého výsledku by ten člověk měl dosáhnout, co vlastně získá, co je tam na konci. Takže tím prvním je, že si potřebuješ definovat nějakou tu konkrétní osobu, jaký problém řeší a jaký výsledek potřebuje dosáhnout, co získá, až ten problém vyřeší. Jako příklad si tady uvedeme. Pomáhám ženám, které chtějí vydělávat z domova, ale bojí se techniky. Vytvořit jejich první digitální produkt bez stresu. Pomáhám mámě na mateřské, která chce podnikat anonymně, začít prodávat bez videí a ukazování obličeje na internetu. Pomáhám ženám, které mají nápad, ale bojí se prodeje. Vytvořit první jednoduchou nabídku, která bude prodávat sama. Tohle je tvoje věta. Takovouhle větu si potřebuješ složit. Klidně si ji potom vytiskni a měj ji někde u pracovního stolu, ať ji máš pořád na očích, nebo si ji dej na lednici, to už je jedno, ale zkrátka, to bude ta osoba, pro kterou budeš tvořit. To bude ta osoba, ke který budeš mluvit a je potřeba být to pořád na očích. A teď se podíváme na něco, co řeší spousta žen. Co když tě přitahuje víc typů lidí? Chci ti říct, že je to normální, ale udělej sama pro sebe jednu laskavost. Vyber si na začátku jenom jedno konkrétní téma, tu jednu konkrétní osobu a jeden konkrétní problém. Protože ten začátek musí být ostrý. Protože čím víc budeš specifická, tím víc budeš rezonovat s tou svojí cílovou skupinou. Takže začni jedním člověkem. Vyber si jednu skupinu, jeden problém, jednu emoci. Vytvoř jednu konkrétní nabídku. Netvoříš tady knihu nebo produkt na celý život. Tvoříš jednu konkrétní nabídku na jeden problém. A postupně, později to můžeš rozšiřovat. Ale až potom, co zvládneš ten základ. Pak můžeš přidávat, pak můžeš rozšiřovat. A věř tomu, že když to uděláš, tak si urychlíš a usnadníš cestu. A věř tomu, že když to uděláš, tak si urychlíš a usnadníš cestu. Tvoje cílovka totiž není věčná, není tady na věky, že když si teďka vybereš to jedno konkrétní téma, to úzký zaměření, že u toho musíš zůstat celý život. To je další blok, který tě jenom brzdí od toho, aby si tu svoji cílovku opravdu zúžila. Protože si říkáš, co když mě to za měsíc přestane bavit, co když něco, fajn, taky změníš. To je v pohodě, ale teď potřebuješ něco konkrétního, něco, co tě ukotví, jinak tě to stáhne do chaosu. A já jsem taky nezačínala se stejnou cílovkou, se kterou pracuju dneska. Stále se to vyvíjí se to se mnou, bude se to vyvíjet s tebou, ale ten první krok je potřeba, aby byl přesně zaměřený. A teď si to hezky shrneme. Cílovka není o věku nebo o městě. Je to o tom, co ten člověk
prožívá, co ho drží zpátky. Čím líp to popíšeš, tím víc se v tom někdo pozná. A právě v tu chvíli vznikne ten zájem. Začne se budovat ta důvěra. A z toho potom přichází ten prodej. Takže si dneska sedni, vezmi si papír, tužku a napiš si, kdo je ten člověk, kterýmu chci pomoct. Co přesně teďka řeší a jak bych mu to popsala tak, aby si řekl, jo, to je přesně to ono, to je přesně pro mě. A tímhle to celé prostě začíná. Dál se podíváme na obsah, který přitahuje. Víš, co slyším asi nejčastěji, když se bavím s ženami, které chtějí začít podnikat online? Já nevím, co mám dávat na Instagram. Přijde mi, že všechno už bylo řečeno a navíc kdo by to vůbec čet. A já tomu úplně rozumím, protože přesně tam jsem byla taky. Pamatuju si, jak jsem seděla u stolu, měla otevřenou kanvu, ale místo inspirace jsem měla úplně prázdno. Pamatuju si, jak jsem tvořila svoje první příspěvky a absolutně jsem nevěděla, co mám napsat do toho popisku. A v hlavě mi běhaly myšlenky, jakože kdo vlastně jsem, abych něco říkala nahlas, co když to bude trapný, co když to nebude nikoho zajímat, co když strapím sebe. A víš co, tehdy jsem to řekla nahlas. Dnes to prostě udělám. Nebude to dokonalý, ale bude to moje a já jdu do toho. A to je přesně ten posun, protože obsah, který přitahuje, není o tom, jak krásně to vypadá. Není o perfektním světle, super hudbě nebo barvách. Obsah, který přitahuje, je ten, do kterého se daný člověk cítí. Kde si řekne, tyjo, jako by to psala o mně. Lidi nepřitahuje chytrý obsah. Přitahuje je lidskost, příběh, emoce, do kterých se mohou vcítit. Zní to možná jako klišé, ale pojď se mnou do hloubky. Teď se na chvíli zastav a zeptej se sama sebe. Kdo jsi byla před rokem? Co ti chybělo? Jak jsi se cítila? A co by ti tehdy pomohlo? Co tě trápilo? A tohle je tvoje databáze obsahu. A víš, co je na tom nejlepší? Že ho nemusíš vymýšlet. Jen se podívej na svůj život, co už jsi zvládla, o čem ses poučila, čím jsi prošla. Já si pamatuju třeba, jak jsem natáčela první video a natočila jsem ho snad 6krát, ale pak jsem ho stejně smazala. Vůbec jsem ho nezveřejnila. A dneska natočím ho téměř na první dobrou, ale jen proto, že jsem si dovolila být začátečník. Že jsem si dovolila to zkoušet a testovat. A přesně tohle chci, aby slyšela. Protože tvořit obsah, který přitahuje, neznamená být expert. Znamená to být ochotná, být člověk. A jak to teda udělat prakticky? Dám ti tady svoje osvědčené tipy, fungují nejen mě, ale i mým klientkám. A i když nemáš velké publikum, tak ti začne přitahovat ty správné lidi. Je to taková technika zrcadlo. Co je zrcadlo? Je to obsah, ve kterém ukazuješ, že rozumíš tomu, co tvoje publikum prožívá. První příklad. Cítíš se zahlcená, protože máš milion nápadů, ale nevíš, kde začít. Příklad 2. Možná máš pocit, že musíš být všude. Na Instagramu, tvořit newslettery, dělat reelska, být na TikToku, Facebooku, tvořit nějaký komunity. Ale i tak nepřichází žádné výsledky. A tady jde o to, že pojmenuješ tu jejich frustraci lépe než oni sami. A oni si řeknou, wow, jak to víš? To jsem já. A to je právě ten posun. Sdílíš, co jsi pochopila, co jsi uvědomila, co se ti změnilo. A může to být přitom něco maličkého, anebo třeba úplně zásadního. Jako příklad můžeme říct, dřív jsem si myslela, že potřebuju víc sledujících, abych mohla prodávat. A dnes už vím, že stačí 100 správných lidí. A nebo jedna věc, která mi změnila podnikání. Přestala jsem tvořit pro algoritmus a začala tvořit pro lidi. Tohle je tvoje cesta, tvůj růst. To jsou tvoje aha momenty a ty je sdílej, protože ty jsou cennější než 100 nejrůznějších typů, jak by to mělo být správně. A posouváme se k důkazu. Ukazuj svoje výsledky. Sdílej konkrétní čísla a úspěchy, kterých si dosáhla. Sdílej výsledky klientů, jejich konkrétní příběhy a jejich transformace. Taky vyprávěj mini příběhy, krátké příběhy,
které dokazují, že ty tvoje metody fungují. Lidé chtějí věřit, že to, co říkáš, funguje. Proto ukazuj své výsledky klientů, ale i ty konkrétní mini příběhy. Jako například moje klientka neměla žádný produkt a po 3 týdnech spolupráce měla první digitální mini program a první 3 prodeje. A to bez webu a bez reklamy. To vše díky organickému dosahu. Nejde o chlubení, jde o inspiraci, o to, aby si tvůj sledující řekl, to bych zvládla taky. Tvůj obsah potřebuje výzvu. To je ta část, kdy motivuješ to publikum k nějaké akci. A nemusí to být nutně koupě, ale nějaký pohyb k tomu, že položíš otázku, dáš výzvu ke komentáři, nabídneš nějaký mini návod, jako například nezkus jednu věc. Napiš si 3 věty, které bys řekla své klientce, kdyby s ní seděla na kávě a zítra jednu z nich zveřejní jako post. Dám ti příklad, aby se ti to lépe pochopilo. Nezkus jednu věc. Napiš si 3 věty, které bys řekla své klientce, kdyby si s ní seděla na kafi. A zítra jednu z těch vět zveřejní jako post. Tvůj obsah potřebuje výzvu. To je ta část, kdy motivuješ to publikum k akci. Nenutně ke koupi, ale k nějakému pohybu. Může to být nějaká otázka, nějaká výzva, nabídneš mini návod. Příklad třeba, dneska zkus jednu věc, napiš si 3 věty, které bys řekla své klientce, kdyby s ní seděla na kafi a zítra jednu z nich zveřejní jako post. Dáváš tím jasný impuls a lidi tě začnou vnímat jako někoho, kdo je fakt vede a nejenom inspiruje. A ještě jedna klíčová věc. Nemusíš tvořit pořád nový obsah. Stačí jeden silný příspěvek a pak z něj vytěžit co nejvíc. Udělej z něj reels, udělej z něj karusel, udělej z něj příběh, e-mail. Prostě rozkládej to. Využívej obsah pořád dokola. Klienti neplatí za to, že jsi originální. Platí za to, že jsi jasná a srozumitelná. A hlavně nedopust, aby tě obsah vyčerpal. To, že budeš non-stop točit videa, ještě neznamená, že porosteš. To, že budeš každý den psát příspěvek, neznamená, že prodáš víc. To, co rozhoduje, je tvoje energie. Protože když se ti obsah tvoří s radostí, jde to poznat. A když se do něj nutíš, jde to taky poznat. Takže pokud máš někdy pocit, že tvůj obsah nikoho nezajímá, nebo že by tvůj obsah nikoho nezajímal, tak si pamatuj. Někdo tě právě teď sleduje. Neozval se, nelajkuje, ale čte každé tvoje slovo. A možná jen čeká na ten jeden impuls, na ten jeden příběh, jednu větu, která ho přesvědčí, že to zvládne. A ten příběh můžeš být právě ty. Takže nečekej, až to bude dokonalý. Začni teď z místa, kde jsi, s tím, co máš, protože právě to je ten nejpřitažlivější obsah. A jak si nastavit ten systém pro tvůj růst a zároveň bez vyhoření? Víš, jedna z nejčastějších výzev v podnikání, o které se moc nemluví, je únava. Vyčerpání z toho, že máš pořád něco dělat. Pořád být online, pořád vymýšlet nový obsah, novou nabídku, nový způsob, jak zaujmout. Na začátku tě to baví. Jedeš na vlně nadšení, ale po pár týdnech nebo měsících přijde realita. Sledující nepřibývají tak rychle, jak jsi představovala, prodeje nejsou tak stabilní, nebo ti dokonce žádné nechodí. A do toho ti někdo na Instagramu řekne, že musíš být víc konzistentní, víc přítomná, být víc vidět. A tak točíš další video, píšeš další post, dáváš další příběh a vnitřně si říkáš, tohle přece nemůžu dělat do nekonečna. A já to vím, protože jsem si tím prošla. A právě proto jsem si vytvořila jednoduchý systém, který mi umožňuje podnikat bez toho, abych se z toho zbláznila. Neříkám, že to nikdy není náročné, ale dnes mám proces, který funguje i tehdy, když si dám 3 dny volna. I tehdy, když nejsem každý den na sítích. I tehdy, když zrovna nemám chuť být vidět. A ten systém ti teď ukážu. První věc, kterou potřebuješ vědět, je, co se v podnikání opakuje. Které věci ve tvém podnikání se točí pořád dokola. A to je přivádění nových lidí do té tvé komunity. Takže je to takový neustálý proces získávání nových kontaktů. Také pravidelné dávkování obsahu, který
dává smysl. Potřebuješ vytvářet hodnotné informace pro tvé publikum. Potřebuješ taky jasný proces, jak z toho obsahu bude vznikat prodej, tedy konverze sledující na ty platící zákazníky. A také potřebuješ nabídku, která bude běžet na pozadí. Produkty a služby, které jsou pro zákazníky dostupné. A když tohle všechno víš, můžeš to začít systematizovat. Neznamená to být robot, znamená to mít chytré nástroje, které pracují za tebe, když ty zrovna nepracuješ. Takže, jak to vypadá v praxi? Začíná to obsahem, který má dlouhou životnost. Vytvoření jednoho kvalitního obsahu. Ten obsah potřebuješ recyklovat. Potřebuješ přetvořit do různých formátů na různé platformy. Taky potřebuješ strategické sdílení obsahu v průběhu času a taky dlouhodobý efekt, tedy obsah, který bude pracovat, i když ty nepracuješ. To je rozdíl mezi příběhem, který zmizí za 24 hodin, anebo postem a videem, které můžeš recyklovat znovu a znovu. Já osobně používám strategii, kdy vytvářím jeden silný kus obsahu týdně a z něj pak vznikají další formáty. Tím pádem nemusím být každý den kreativní, můžu se opřít o tu strukturu a hlavně o ten obsah, který pořád pracuje pro mě. A teď přichází to nejdůležitější. Automatizace. Je to nějaká sekvence e-mailů, automatické zprávy, které se odešlou tomu novému sledujícímu. Také šablony zpráv. Jsou to připravené odpovědi pro různé typy dotazů. Také plánování obsahu, příspěvky, které jsou připravené dopředu na několik týdnů. A pak scénáře, tedy připravené texty pro videa a stories. Nemusí to být nic složitého. Můžeš mít třeba jen sekvenci 3 e-mailů, které se odešlou novému sledujícímu. Nebo připravenou šablonu zprávy, kterou pošleš, když se ti někdo ozve. Nejde o to, abys měla složitý funnel, jde o to, abys věděla, co se stane, když někdo projeví zájem. A teď ti řeknu jednu věc, která je možná úplně nejdůležitější z toho všeho. Pokud chceš, aby ti tohle dlouhodobě fungovalo, nesmíš plánovat podnikání podle nálady. Potřebuješ systém, ke kterému se můžeš vrátit i tehdy, když jsi unavená, když máš nemocné dítě, nebo máš den, kdy prostě nic nefunguje. Takové dny máme opravdu všichni a ani já nejsem výjimka. Já mám třeba připravené příspěvky dopředu, mám napsaný scénář na video, které můžu kdykoliv natočit, mám seznam calloutů, které můžu kdykoliv použít do stories a hlavně mám kalendář, který mi říká, kdy co dělám. Ne proto, že bych byla extra organizovaná, ale proto, že mi to šetří hlavy. Protože večer nemusím přemýšlet, jestli jsem na něco nezapomněla, ani co mě čeká zítra. Všechno už tam je a díky tomu usínám v klidu. A poslední věc, kterou bych chtěla zmínit, je, že tenhle systém není o tom, že se odpojíš a všechno poběží samo. Je to o tom, že nemusíš být neustále on, abys mohla růst. Že můžeš podnikat tak, aby ti to dávalo smysl, aby se v tom cítila dobře a aby si se nespálila. Protože ten největší úspěch není počet sledujících, ani ta výše těch tržeb za ty prodeje, ale to, že můžeš ráno stát s klidem a večer jít spát s pocitem, že jsi udělala, co bylo potřeba. A nemusíš přitom být non-stop na telefonu. Takže pokud chceš podnikat dlouhodobě, potřebuješ si vytvořit svůj vlastní autopilot. Ne ten technický, ale ten lidský. Ten vědomý, ten strategický. A přesně o tom bude ta další část, kde se podíváme na to, co vlastně prodávat, i když třeba nemáš vlastní produkt a necítíš se jako expertka. Co prodávat, když nejsi expertka? Tohle je jedna z těch věcí, která drží spoustu žen zpátky. Ale já nejsem expert. Kdo by si ode mě něco koupil? Vždyť já sama se ještě učím a já nic speciálního neumím. Tyhle věty slyším pořád. A víš co? Taky jsem si je říkala. A ne jednou. Vždyť si to jenom představ. Jsem bývalá kadeřnice a pustila jsem se do oboru, který s tím vůbec nemá nic společného. Ale jenom proto, že jsem v tom našla vášeň, že mě bavilo se neustále vzdělávat, že jsem si kupovala kurzy a vlastně učila se pořád nové a nové věci. Zkoušela jsem to v praxi. A právě to ze mě udělalo člověka, který už byl o krok napřed
než spoustu dalších jiných lidí. A vlastně mi to jednou potvrdila jedna moje klientka, která ke mně chodila na vlasy. Přišla na vlasy a začali jsme si povídat o sociálních sítích. Ona sama spravovala sociální sítě pro 2 nějaké firmy. A během toho hovoru mi řekla, to je fakt neuvěřitelný, co ty všechno víš. Já jsem si myslela, jako jsem dobrá v tom, ale ty víš ještě mnohem víc. A já ti děkuju za to, co jsi mi tady dneska předala. Takže ty nemusíš být žádná expertka, ani mistryně v oboru. Nemusíš mít diplom, certifikát, ani 10 let praxe. Stačí, že jsi zvládla něco, co jiná žena právě teďka řeší. Že jsi pochopila něco, co jí ještě nedává smysl. Že máš zkušenost, kterou ona teprve sbírá. To samo o sobě má obrovskou hodnotu. Takže co můžeš prodávat, i když se necítíš jako expertka? Ukážu ti 3 reálné cesty, které opravdu fungují. Tou první je předávání zkušeností. To je to, co jsem dělala já na začátku. Nepřišla jsem s velkým kurzem. Teď jsem sdílela, co dělám, co mi funguje a co bych dneska dělala jinak. A lidé se začali ptát, chtěli víc. A najednou z toho vznikly první konzultace. Moje první nabídka nebyla učím vás, jak si postavit biznis. Byla to obyčejná zpráva. Ukážu ti, jak jsem to udělala já. Ukážu ti, jak jsem začala tvořit anonymní profil, anonymní videa s citáty, které byly propojené s tématem podnikání a jak na ty dosahy. A to stačilo. Tím druhým jsou kurzy s licencí nebo affiliate produkty. Pokud se ti ještě nechce tvořit vlastní produkt nebo vůbec nevíš, kde začít, tak skvělá cesta je využít něco, co už existuje. Já jsem začínala s kurzem, který měl licenci, což znamená, že jsem ho nemusela vyrábět. Nemusela jsem ho tvořit. Já jsem si ho koupila, vzala, přidala k tomu vlastní zkušenost a vlastní komunikaci a prodávala ho pod svým jménem. Tohle je ideální, když jsi na startu. Nechceš se zatím ukazovat jako autorka, ale chceš začít vydělávat online. Nebo můžeš začít s affiliate marketingem, doporučit něco, co ti pomohlo a dostat za to provizi. I to je forma podnikání a je to i forma podnikání, kterou já sama jsem v začátcích dělala. Byla jsem v členství jednoho podnikatelského klubu, který mi ohromně pomohl pochopit, jak funguje Instagram. A protože oni měli affiliate program, tak jsem ho začala doporučovat a z toho jsem měla svoje úplně první peníze online. Za třetí, mini produkty nebo nějaké mikroslužby. Co to znamená? Znamená to, že nemusíš hned spouštět nějaký obří velký kurz, protože to může být i něco, co ti na začátku může úplně zabít a vyčerpat. A proto je dobrý si tady toho velkého slona trošičku rozporcovat. Takže na začátek stačí i jednoduchá šablona. Nějaký checklist, nějaká audionahrávka nebo třeba 20-minutový trénink, kde vysvětlíš, jak si vytvořila svůj první lead magnet, což je nějaký produkt zdarma, e-book zdarma, nebo nějaký malý e-book s nějakýma tipama v tom tvém tématu. Lidé totiž nechtějí tuny obsahy. Chtějí něco, co jim rychle pomůže. A právě tohle můžeš nabídnout. Něco malého, konkrétního, s jasným přínosem. Nebo nějakou mikroslužbu, třeba 30-minutovou konzultaci nad jejich obsahem, nebo společně vytvoříte bio, které bude přitahovat. Tohle všechno jsou věci, které můžeš začít prodávat už teď. A ještě něco. To, že nemáš za sebou stovky klientek, nebo titul MBA a další vysokoškolský tituly, tak to neznamená, že nemáš co předat. Tvoje síla je v tom, že ty jsi reálná ty, autentická, protože nikdo není tak jako ty. Nikdo nemá stejný příběh jako ty a právě tím můžeš být blízko těm ženám, které teprve začínají. Oni nepotřebují žádnou superstar. Oni chtějí člověka. Oni chtějí člověka, který jim rozumí, který ví, jaké to je začínat s nulou. A to si právě ty. Takže jestli ses doteď držela zpátky, protože jsi myslela, že ještě nejsi dost dobrá, ještě nejsi dost připravená, hotová, tak ti chci říct jednu věc. Máš v sobě víc než dost na to, aby si začala. A v další části kurzu ti ukážu, jak z té nabídky udělat něco,
co bude opravdu prodávat. Jak teda vytvořit tu neodolatelnou nabídku? Tady se opět hodně žen zasekne. Mají produkt, mají kurz, mají zkušenost, možná i nějaký ten obsah, ale prodeje nechodí žádné. A první, co je napadne, asi je to moc drahé, možná přidám nějaké bonusy, nebo snížím cenu, udělám nějakou akci, jenže většinou to není o té ceně. Je to o tom, že ta nabídka nemluví na správného člověka, nebo nemluví dost jasně. Většina začátečníků si myslí, že když vytvoří něco hodnotného, lidé si to automaticky prostě hned koupí. Jenže lidé nekupují hodnotu. Lidé kupují výsledek. Kupují důvod, proč si řeknou, jo, tohle chci právě teď. Lidé kupují důvod, proč si řeknou, jo, tohle chci právě teď. Já jsem to pochopila až ve chvíli, kdy jsem si uvědomila, že samotný produkt zkrátka nestačí. Lidé potřebují vědět 3 věci, co z toho budou mít, tedy nějaký konkrétní výsledek, který jim tvůj produkt přinese. Jak rychle to uvidí, tedy nějaký časový rámec, kdy se dostaví první výsledky. Bude to za 7 dní, za 14, za 30, za půl roku a taky, že to zvládnou i oni. Potřebuješ odstranit překážky a obavy, které jim brání v akci. A přesně na tomhle dneska stavím všechny nabídky a učím to i svoje klientky. Například můžeš říct, naučím tě, jak začít podnikat online. A nebo můžeš říct, ukážu ti, jak si během 30 dnů vytvořit první digitální produkt a začít prodávat, i když nemáš sledující a zkušenosti. Vidíš ten rozdíl? V té druhé větě je konkrétní výsledek, nějaký časový rámec a zároveň odstranění té překážky. A to je přesně to, co dělá nabídku neodolatelnou. Taky nějakou strukturu té neodolatelné nabídky. Tady ti ukážu jednoduchý rámec, který můžeš použít. Pomůžu ti dosáhnout výsledku za nějaký časový rámec bez a dodáš vlastně tu hlavní překážku. Jako příklad můžeme říct, pomůžu ti vytvořit první produkt do 30 dní bez natáčení videí a složité techniky. Ukážu ti, jak prodávat digitální produkt bez toho, abys ukazovala obličej, i když máš nulové sledující. Společně vytvoříme tvůj první příspěvek, který prodává bez pocitu, že se vnucuješ. Když napíšeš takovouhle větu, máš základ silné nabídky. A proč tohle funguje? Mluvíš totiž ke konkrétnímu člověku. Tvá nabídka oslovuje přesně toho, kdo potřebuje tvou pomoc. Zaměřuje se na aktuální potřebu. Říkáš, tobě tohle pomůže právě teď. A vytváří nějaké stotožnění. Zákazník se vidí v tvé nabídce a představuje si ten svůj výsledek. Na co všechno by ta tvoje nabídka měla odpovědět? Komu přesně pomáhá? Tady si jasně definuj tu svoji cílovou skupinu. Jak to probíhá? Vysvětli celý ten proces a formát té tvé nabídky. Jak se bude klientka cítit, až to dokončí? Popiš ten emocionální výsledek, s čím konkrétně pomáhá. Pojmenuj problém, který řešíš a kdy se dostaví první výsledek. Tady je potřeba nastavit nějaké realistické očekávání. A proč by to měla koupit právě teď? To vytváří naléhavost. Pokud umíš odpovědět na všech 6 bodů, máš velmi silný základ. A jaké jsou ty nejčastější chyby, které tvoji nabídku oslabují? Je to příliš obecný název. Třeba mentoring pro ženy. Neříká vůbec nic. Pro jaký ženy to je? S čím jim to pomáhá? Co to je vlastně mentoring pro ženy? Fokus na formát místo výsledku. Lidé nekupují 3 Zoom cally, ale kupují výsledek, kterého díky nim dosáhnou. Takže potřebuješ popsat, co díky těm 3 callům, které s tebou bude mít, dosáhnou. Co se změní v tom jejich životě? Co se změní v tom jejich podnikání? Když tyhle 3 Zoom cally s tebou proběhnou. Dále je to nadmíra bonusů, které nedávají smysl. Nepřidávej do té své nabídky víc věcí. Přidej víc jistoty, že se klientka dostane do cíle. Taky je to mluvení o sobě místo o klientce. Neříkej, já tě naučím, řekni, dostaneš návod, jak vytvořit. A jak si tu svoji nabídku testovat. Nemusíš hned vytvořit
celou stránku nebo nějaké složité popisky. Stačí ti krátký popis příběhu nebo postu. Právě připravuju nový miniprogram pro ženy, který chtějí začít prodávat digitální produkty, ale bojí se techniky. Do 30 minut ti pomůžu vybrat správný formát a ukážu, jak ho dostat ven. Máš zájem? Uvidíš, kdo se ozve, co napíšou, na co se ptají. A to ti dá cennou zpětnou vazbu. Takže vytvoř krátký popis, stačí jednoduchý text v příběhu nebo postu. Sdílej ho s tím svým publikem. Zveřejni ho na sociálních sítích. Sbírej zpětnou vazbu. Sleduj, kdo se ozve, na co se kdo ptá, nebo jestli se nikdo neozve. I to je velice cenná zpětná vazba. Tak a když už potom máš ten popis, tak jak to prodat? A tady ti ukážu jednoduchou strukturu. Potřebuješ zachytit problém. Pořád čekáš na ten správný nápad na produkt, ale místo toho scrolluješ Instagram, pak přineseš řešení. Pojďme spolu najít jeden konkrétní formát, který ti sedí, a vytvořit první nabídku, která prodává. A přidáš výzvu. Jestli to chceš, napiš mi začínám a pošli ti podrobnosti. Tahle věta ti může přinést první prodeje bez webu, bez reklamy, jen díky tomu, že mluvíš jasně. A co když máš strach, že je to moc jednoduchý? To je právě ten cíl. Lidé nechtějí složitost, chtějí vědět, že to pochopí, že to zvládnou a že to stojí za to. Proto nabídku zjednoduš. Osekej ji opravdu na kost. A když si nebudeš jistá, tak se zeptej sama sebe. Kdyby mi tohle někdo nabídnul před rokem, řekla bych ano. A pokud si odpovíš ano, tak máš hotovo. A pojďme si to zase shrnout. Tvoje nabídka není o tom, kolik obsahuje modulů. Jestli 5 nebo 10. Je to o tom, jak se člověk díky ní dostane z bodu A do bodu B. A pokud tu cestu znáš, umíš ji popsat, už teď máš co nabídnout. Nečekej, až budeš mít víc. Stačí, když budeš mluvit jasně a k věci. A to je celý rozdíl mezi tou nabídkou, která zapadne, a nabídkou, která prodává. A nyní se podíváme, jak si kolem té své značky vybudovat komunitu. Na začátku jsem měla pocit, že ta komunita vznikne nějak sama. Tím, že budu tvořit dobrý obsah, že budu aktivní na sítích a budu konzistentní a lidi si mě nějak najdou. Jenže tak to nefunguje. Obsah přitahuje pozornost, ale vztah buduješ úplně jinak. A když jsem si tohle uvědomila, začala jsem podnikání vnímat úplně jinak. Když už víš, co prodáváš a jak o tom mluvit, je čas postavit něco trvalejšího. Místo, kam se lidé budou rádi vracet. Něco, co ti vytvoří to stabilní podnikání. Komunita totiž začíná v tvé hlavě. Potřebuješ si představit konkrétní osobu. A ještě dřív, než ji uvidíš v těch statistikách, tak ji potřebuješ cítit v energii. Přistupuj k tomu svému profilu ne jako k nějakému publiku, ale jako ke skupině konkrétních žen, se kterými chceš být v kontaktu. Proto si vytvoř nějakou personu. Já si často představuju, že mluvím k nějaké konkrétní osobě, ke konkrétní ženě. Někdy si ji i sama pro sebe pojmenuju. Vím, co řeší, co jí drží zpátky, co jí motivuje a pak tvořím obsah pro ní. Je to taková autentická komunikace. Lidi to cítí a právě proto zůstávají. Komunita je totiž dialog. Na začátku jsem hodně mluvila, sdílela, učila, dávala tipy, ale málo jsem poslouchala. A když jsem začala opravdu reagovat na komentáře, na otázky, na zprávy, začaly chodit ty první zprávy, děkuju, že jsi mi odpověděla. A právě tam to celé začíná. Dnes odpovídám na téměř každou zprávu. Snažím se opravdu každému odpovědět. Když mi někdo napíše, že mu něco pomohlo, neberu to jako samozřejmost. Je to pro mě příležitost, možnost jít víc do hloubky. Důležité je sdílet proces, nejenom ten výsledek. Tohle je jedna z nejčastějších chyb. Sdílíme, až když máme hotovo. A přitom právě ten proces je to, co spojuje. Když jsem poprvé sdílela, že se bojím točit videa,
začaly mi chodit zprávy. Díky, že to říkáš nahlas, myslela jsem, že to mám jenom já. Tvořit komunitu znamená nechat ostatní nahlédnout i do toho zákulisí, do pochybností, do těch nejistot i do chvílí, kdy se věci nedaří. Lidi nezajímá perfekcionismus, ale pravda. Když jsem sdílela, že jsem v jednu chvíli své podnikání nestíhala a potřebovala jsem si přenastavit systém, tak mi taky začaly chodit zprávy. Já to mám stejně, jak jsi to udělala, co ti pomohlo a zase se ptali. Takže to, že zrovna v tom svém podnikání procházíš něčím, kde se ti třeba něco nedaří, nebo něco tvoříš, naopak se ti něco daří, protože pracuješ na něčem novým, připadá ti to skvělý, máš z toho radost, nadšení, tak potřebuješ o tom mluvit. To je to, co ti bude propojovat s tím svým publikem. A mluv o tom tak, jak kdybys to vyprávěla svý kámošce u toho kafe. Uč se totiž mluvit jako člověk a ne jako značka. Ne jako robot, někdo na pozadí za tím obsahem. Všimni si, jak mluvíš normálně, jestli používáš odborný jazyk, složité věty, nebo cítíš potřebu něco dokazovat. Já jsem dřív psala jako odbornice. Vysvětlovala jsem, argumentovala a moc mi to nefungovalo. A když jsem začala mluvit tak, jak přemýšlím, všechno se změnilo. Když jsem začala mluvit o tom, čím jsem si prošla, tak se to taky změnilo. Někdy i s chybami, s nedokonalou větnou stavbou, ale tím, že to bude prostě takové autentické a přirozené, tak to je přesně to, co bude ty lidi přitahovat. Neřeším, nepřemýšlím nad tím, nebo nekontroluji si třeba 30krát, jestli jsem napsala všechno správně. Občas někde mám nějakou chybu a to je to, co ze mě dělá úplně normálního člověka, který prostě dělá chyby a je to normální, je to přirozený. Nikdo z nás není dokonalý, perfektní. A ten klient na té druhé straně nehledá ani někoho, kdo je naprosto skvělej a dokonalej. Tak vytvářejte si takové malé rituály. Tohle je věc, která možná může vypadat nepodstatně, ale přitom má obrovský vliv. Snažte si nastavit nějakou pravidelnost, nějaké pravidelné série, třeba nějaká pondělní motivační zpráva, nedělní otázka nebo čtvrteční shrnutí. Je to takový, vlastně vytvoříte takové očekávání, něco, co ty vaši sledující čekají, co znají, co jim dává ten pocit toho bezpečí, protože vědí, že to můžou čekat. Právě ty rituály můžou vytvářet tu důvěru a ta důvěra vám potom vytváří tu komunitu. Dávám osobní příklad. U mě to třeba bylo jednoduché. Já jsem na začátku, každý týden jsem sdílela svůj posun. Vždycky jednu věc, kterou jsem řešila a nějaký jeden tip. Bylo to třeba jenom nějaký úspěch v tom, jak ten profil roste, přivítat nové sledující, zeptat se. A to bylo to, co jsem vnímala, že buduje tu komunitu, že navazuje tu komunikaci s těmi sledujícími. Také dej lidem pocit, že někam patří. Tohle je možná nejdůležitější bod ze všech. Komunita vzniká tehdy, když se lidé necítí jen jako sledující, ale jako součást něčeho většího, něčeho, s čím se chtějí stotožnit. Může to být název, energie nebo nějaký společný hodnoty. Já třeba používám výraz úspěšné ženy, ale ne ve smyslu, že už jsou hotové a dokonalé, ale úspěšné v tom, že se rozhodli jít tou svojí vlastní cestou, že jsou tady sami za sebe a že si jdou budovat něco, o čem sní, že udělali ten krok, protože už to z nich dělá tu úspěšnou. A najednou se tím začali označovat i oni sami, protože se v tom našli. Komunita není o tobě, ale je o nějaké společné vizi. Tohle je takové moje osobní uvědomění, které mě zasáhlo až později. Na začátku jsem měla pocit, že lidé mě sledují, protože je inspiruje můj obsah. Ale pak jsem si uvědomila, že to není o mně. Že to, co je drží, není ta moje značka, ten můj profil, ale ta vize, kterou jsem s nimi sdílela.
která je taková společná. A právě tady ty společné hodnoty, že chtějí podnikat s lehkostí, že chtějí svobodu v tom životě, že chtějí víc času pro sebe a zároveň dělat něco, co má smysl. A když tohle začneš komunikovat, vznikne úplně jiná energie. Lidé tě začnou doporučovat, sdílet tvé věci, odpovídat i bez výzvy, protože se s tím stotožní. A nakonec pečuj. Komunita totiž není strategie, je to vztah. A o vztahy je potřeba pečovat. Někdy stačí poděkovat, někdy jen naslouchat, někdy sdílet něco lidského, něco, co jim ukáže, že jsi tady pro ně, nejen jako značka, ale i jako člověk. Já se třeba takhle sem tam povzbuzuju po zprávách s ženama k tomu, aby šli do nějaké akce. A je to třeba ohledně nějakého pohybu, sportu. Vlastně to nemá až tolik společného s tím online podnikáním, ale oni třeba chtějí na sobě pracovat i na té fyzické vlastně stránce a motivuje je, že prostě si napíšeme, tak já jsem dneska ušla 10 kilometrů nebo 10 000 kroků a co ty, jdeš dneska taky. Jo, to jsou takový prostě ty hezký, příjemné věci, které můžete s těma lidma tam takhle navázat nebo někomu něco pochválit, že třeba vytvořil hezký příspěvek a tak. To je ta péče. Nebo někomu něco pochválit, že ten příspěvek se opravdu povedl, nebo wow, super, krásný výsledek, to je super, že ti ten tvůj profil roste a tak dál. To jsou takové jako maličkosti, drobnosti, které právě ten vztah budují. Pojďme se teda podívat na ty principy budování komunity. Ať už si na začátku nebo už nějakou komunitu máš, která ti pomalinku roste, vždycky se můžeš vrátit tady k těm principům. Mluv k lidem a ne k publiku. Sdílej ten proces, nejenom výsledek. Buď zvědavá, ne neomylná. Vytvářej prostor, ale ne tlak a buď důsledně lidská. Protože značka, která staví na důvěře a vztahu, má sílu vydržet roky. A přesně takovou můžeš mít i ty. Tak teď už víš, že můžeš. Jestli jsi dokoukala až sem, chci ti něco říct, úplně na rovinu. Máš v sobě všechno, co potřebuješ, aby začala vydělávat prodejem digitálních produktů. Ne až příště, ne až se připravíš, ne až to bude perfektní, ale teď. Tady s tím, co máš, co jsem ti právě předala. Protože kdyby to v tobě nebylo, nevydržela bys tady přes hodinu a už dávno bys to video vypnula. Ale ty jsi zůstala a to není náhoda. Můžeš začít právě teď. Možná si poslední měsíce pochybovala. Možná se ptala, jestli na to máš. Jestli vůbec můžeš začít, když nejsi expertka. Nemáš sledující, nebo když jsi prostě jen obyčejná máma na mateřský, která má pár hodin týdně. A já ti říkám, že můžeš. Můžeš si vytvořit vlastní online příjem. Můžeš začít prodávat bez toho, abys ukazovala svou tvář. Můžeš si vybudovat osobní značku, která bude růst, když budeš offline. A můžeš mít klienty, kteří ti napíšou, díky tobě jsem se konečně rozhoupala. Můžeš být ten člověk, který si večer sedne a ví, že něco změnil. Pro sebe, pro svoje děti a pro svou budoucnost. A jestli se ptáš, kde začít, tak tady a teď. Nezůstávej jen u teorie, ale začni aplikovat to, co jsem ti právě teď předala. Tvými prvními kroky k úspěchu je vybrat si téma. Vyber si teď jedno téma, které chceš sdílet. Klidně něco, co tě samotnou trápilo. Otevři si Canvu a vytvoř první jednoduchý reel. Nebo napiš první post. Buď autentická. Nemusíš být dokonalá. Jen to musí být prostě skutečné. A pokud teď cítíš, že nechceš jít na tu cestu sama, že by ti pomohlo mít vedení, strukturu, konkrétní plán, pak mám pro tebe něco speciálního. Digital Academy je to místo, kde tě provedu krok za krokem. Od nulových sledujících k prvnímu prodeji. Od strachu mluvit o sobě k tomu, že tvoje značka bude prodávat za tebe. A protože jsi dokoukala až sem, mám pro tebe i exkluzivní nabídku. Pokud se přihlásíš právě teď a použiješ slevový kód Kurs 1, získáš přístup do programu s výraznou slevou. Tenhle kód není nikde jinde. Nedostaneš ho v e-mailu, nenajdeš ho na webu, je jen tady.
ve videu a bude aktivní jen týden od vydání, nebo dokud se nenaplní kapacita. Za 14 dní můžeš mít první sledující, první videa a možná i první zprávu od člověka, kterému si reálně pomohla. A nebo to necháš být a za měsíc budeš znova scrollovat Instagram a říkat si, možná příště. Ale tohle může být ten moment, kdy si řekneš, jo, teď už vím, jak na to a udělám to. Klikni na odkaz pod videem, přihlaš se do Digital Academy, použij kód kurs 1 a abych nezapomněla ještě něco důležitého. V Digital Academy nejsi jen další číslo v kurzu. Můžeš se kdykoliv na cokoliv zeptat a já ti opravdu odpovím. Nepíšeš do skupiny, kde se ztratíš. Jsem tam reálně přítomná každý den, vím, čím procházíš a nedám ti žádné motivační fráze. Dostaneš ode mě konkrétní odpovědi, strategii, kterou můžeš rovnou okopírovat. Dostaneš ode mě konkrétní odpovědi, strategii, kterou můžeš rovnou okopírovat. Příklady, které fungují a kroky, které zvládneš i s malým dítětem na klíně. A hlavně úroveň podpory, kterou v Česku a Slovensku za touhle cenu prostě nenajdeš. Víš proč? Protože tenhle kurz není navržený tak, aby mi přinesl největší zisk. Je navržený tak, aby pomohl co největšímu počtu žen. Ženám, jako jsi ty a jako jsem byla já. Když já jsem začínala, koupila jsem si kurzy za desítky tisíc. Některé mi pomohly, většina mě spíš zahltila. A nejhorší bylo, že jsem zůstala na všechno sama. Proto jsem vytvořila něco jiného. Kurz, který tě provede krok za krokem, který tě podrží, když budeš pochybovat a který ti dá jasné, tady začni, tohle udělej, takhle to prodáš. A to všechno za zlomek toho, co jsem sama investovala, abych si tohle všechno musela složitě poskládat. Ne proto, že bych si sama sebe nevážila, ale proto, že vím, jaké to je být na začátku. Být ztracená a nemít nikoho, kdo ti řekne, takhle to zvládneš. Co v Digital Academy získáš? Konec motání se v kruhu. Přestaň ztrácet čas hledáním informací a začni skutečně budovat ten svůj biznis. Dostaneš konkrétní plán a systém, jasnou strukturu, která tě dovede od nuly k prvním prodejů. Také mentorství, budu stát po tvém boku jako mentorka, která prošla stejnou cestu a prostor pro tvoje otázky. Můžeš se kdykoliv zeptat a nebudeš za to nějak trapná. Zkrátka za mě špatná otázka je vždycky jenom ta, která je nevyslovená. Také nezávislý příjem. Vytvoříš si příjem, který není závislý na algoritmu anebo počtu sledujících. Takže pokud chceš všechny tyto výhody a cítíš, že je toto ono, jdi do toho. A poslední krok, který ti změní život, teď už jenom ten poslední krok, který ti změní život. Klikni na odkaz pod videem, zadej kód kurs 1 a udělej ten krok. Ne pro mě, ale pro sebe. Pro tu ženu, kterou se chceš stát. Protože pokud si dokoukala až sem, tak už víš, že můžeš. A teď je čas to udělat.